Chiptuninka, jeho cena, tak samozřejmě jsme na nějakém otevřeném liberálním trhu, čili ceny jsou různé, ale nutno podotknout, že kvality chiptuningových firm jsou také různé. Jo, takže jako nelze srovnávat papírový boter do rakve s těma ručně šitejma, tak se nedá srovnávat chiptuning někoho, kdo si koupí nějaký emulátor z Číny a je z něj velký chiptuner s prací profesionálu. Jo, takže to jsou dvě nesrovnatelné věci. Bohužel dieselový motor je natolik hloupý, že když mu dáte víc nafty, tak on vždycky jede malinko líp. Takže to, že moderní motory potom častěji se regenerují a tak dál, takhle daleko už nikdo nekouká. Takže profesionální firma, která nějakým způsobem nabízí profesionálně vytvořený program, tak dnešní řídící jednotky jsou proti úpravcům chráněný různýma zpětnýma vazbama, ať už na velikost dávky třeba střikovací nebo na velikost plnícího tlaku, měří se točivý moment motoru a tak dále, těch parametrů bývá kolem 70. A ještě jsou výpočtem jakoby za, jak bych to řekl, zakuklený. Takže když chcete udělat profesionálně software, musíte mít ty správné znalosti, v kterých místech jsou provedeny ty zpětné vazby a jakým způsobem je ten výpočetní algoritmus, abyste tu úpravu provedli správně. A samozřejmě, pokud tyhle ty všechny věci máte zjistit, tak je to finančně nějak náročný a z toho se odvíjí potom cena toho konečného produktu. Jo, takže třeba, já nevím, já dávám jako příklad moje oblíbený MTM, Motorentechnik Mayer, což je takový výhradní německý úpravce vozu Audi a jejich úprava klasicky se pohybuje v našem přepočtu někde kolem 120 tisíc. Takže samozřejmě oni mají jinou životní úroveň a tak dále a tak dále. Naše firma nabízí srovnatelný program s tím jejich někde za 20 tisíc bez daně, čili takhle nějak by se měla pohybovat plus minus firma, která za prvý pracuje kvalitně a za druhý se snaží o nějaký udržitelný rozvoj, protože jde o to, že za 3, za 4 roky s tím autem budete mít nějaký problém a budete chtít najít tu firmu, kde jste si to nechali upravovat a ona nebude existovat, protože zvolili tak nízké ceny, že vlastně zkrachovali mezi tím. Jo? Tady narážíme na problémy toho, že do nějaký doby se daly ty řídící jednotky, dalo by se říct, klonovat. To znamená, ten software byl třeba rok, dva, stejný. Takže jestliže se jednou udělal software do té řídící jednotky, tak jste ho mohli opakovaně používat a nebyl problém. Dneska ty moderní řídící jednotky mají ty algoritmy toho výpočtu kolikrát i pro jeden každý software různý, takže de facto se musí udělat software z té řídící jednotky, z toho daného konkrétního auta a tím pádem samozřejmě se z toho odvíjí nějaká cena.